Krásný den, přátelé Českých víkendů. Další díl vás přenese do dob dávno minulých. Hoslovický mlýn, asi 17 km od Strakonic, má dochované funkční zařízení a patří k nejdochovalejším, nejstarším vodním mlýnům, nejenom v Čechách. Areál vodního mlýna leží v obci Hoslovice 17 km od Strakonic. Tvoří jej 3 stavby. Mlýn s obytnou částí, chlévy s kolnou a stodola. Patří k němu také rybníček s náhonem, sad a louky. A expozice pokračuje přes tento potok až krásně k mlýnu. První zmínka o hoslovickém mlýně pochází již z roku 1352. Posledním rodem, který se zapsal do dějin mlýna, byl rod Harantů, který koupil mlýn v roce 1829. Podle odborníků jde o jedinečný, v místě dochovaný mlýn v Čechách, vzácný doklad způsobu hospodaření a technologie mletí, která byla ve většině mlýnů nahrazována modernějšími již od poloviny 19. století. Od roku 2005 do prosince 2007 probíhala náročná rekonstrukce. Areál mlýna byl po celkové obnově zpřístupněn veřejnosti od počátku dubna 2008. V budově mlýna si lze prohlédnout dochované funkční mlecí zařízení, sýpku, roubenou světnici, obytnou světnici s pecí a kachlovým sporákem. V technických budovách jsou pak k vidění nejrůznější druhy zemědělského náčiní. Návštěva mlýna přináší návštěvníkům autentický obraz života na mlýně. Uvnitř mlýna je krásná expozice, zachovalá a všechny stroje funkční. Sem se sype obilí, který se tady mele a propadává dál, kde už je z toho umletá mouka. Tento rybník je zásobárnou vody pro mlýn. Možná poznáváte, točily se tady 3 pohádky. Jestli víte jaké? 3 bratři, Kouzla králů a Vodník a Karolínka. Další díl Českých víkendů je za námi. Hoslovický mlýn na Strakonicku určitě stojí za návštěvu. Spousta funkčního nářadí, vybavení a možná poznáte 3 pohádky, které se tady točily. Mějte se krásně a vyražte na další Český víkend.